Jsme domov pro osoby se zdravotním postižením. O tragické události asi víme, ale v neděli tady byl založen požár, který bohužel má 8 obětí a jeden klient je na tom zase ještě stále kriticky. A příčina by měla být známá dneska. Předpokládáme, že došlo k zahoření z otevřeného ohně, což nám vede k tomu, jak pracovat dál a hodně přemýšlíme, kterým směrem se vydáme. Po požáru jsme zažili krušnou neděli, kdy jsme teda museli spolu s záchrannými jednotkami evakuovat klienty a žijeme v provizoriu. Aktuálně se bavíme o co nejrychlejší opravě, alespoň části objektu, ale samozřejmě chceme pokračovat dál a opravit kompletně objekt, který máme za sebou. Předem děkuji všem dárcům, už se vlna solidarity objevila. Přemýšlím tak, že pojistka by nám měla pokrýt to, co se shořelo, zničilo, pak nám přispívá ministerstvo a drobní dárci. Ty dárci, kteří jsou jednotliví, tak ty peníze bychom chtěli využít na ne standard, ale na nadstandardní aktivity právě pro klienty tady domovů kolem. Já nejvíc směřuji k tomu to dát třeba do hřiště, renovací hřiště, kterou jsme stejně zamýšleli, ale upřímně řečeno, naším tempem ta renovace probíhá velmi pomalu a nejsme schopni alokovat na jednu částku a dát něco dohromady. Takže případné peníze, pokud přijdou, tak využijeme na zlepšení podmínek provozu sociální služby a především sport.